Dobrý den, máme tady tohohle pána, který tvrdí, že je váš otec. Vicky čeká překvapení. Co chceš? Nechci, aby si myslela, že jsem nějaký lům. Co ti sebral? Albert si zahrává s ohněm. Říkal jsem ti, ať se na něj dáváš bacha. Se mnou je to jiný. A Marie řeší spory v infocentru. Já jsem tvoje vedoucí. Hleda ve snu, já jsem vedoucí. Jak vůbec můžeš mít to ve snu? Co si to dovoluješ, babuje? Seriál pro celou rodinu. ZOO. Premiéra ve čtvrtek večer na Primě.